Půl roku, nebo rok pomalu to bude, jak existuje soubor Perun. No a taky začali jsme jezdit po republice, na všechny tyhle velké festivaly. Hrajeme nejen naše jako romské písničky, jako náš tradiční folklor, ale hrajeme vlastně evropský styl, takže používáme maďarský, ruský, prostě evropský styl. Do souboru mě přivedl dědeček a chodím do souboru proto, protože se mi souboru líbí a líbí se mi tanec, zpěv a vlastně, no, zpěv, tanec. Hlavně dělám to i kvůli tomu, abych to předala těm našim mladším, a to znamená i svým vnoučatům, protože mám tady i vnoučata. Tak hlavně, abych to předala jim, aby pokračovali oni dál v tom, v čem jsem začala já. Vlastně, a já bych byla i ráda, jestli můžu to říct, prostě byla bych ráda, kdyby těch souborů tady bylo víc, těch romských tradic. Ege binyamiri piranori Ege kozla mangete magya Yo chala mangete mugya Ege kozla mangete magya Yo chala mangete mugya Myslím si, že všichni jsou tady dobrý, kteří že se tomu věnují ve svém volném čase, nechodí po restauraci, jak si všimáte jiný, by prostě seděli v hospodě, ale oni se tady dřou 4-5 hodin třeba na place, potějí se, jak matky, starší dámy jsou tady, starší pánové, prostě půvkatý jako já, a přesto se tady dřeme a máme to rádi, nám dobře. Proto bych samozřejmě tímto způsobem nebo touto cestou chtěl vyzvat všechny mladé lidi, všechny Romy, aby přišli mezi nás a
začali chápat, co je jejich kultura, co je jejich doménou a co je může nějakým způsobem dostat z toho propadliště sociálního, ve kterém se nalézají.